ça avant de passer le poulet. No to vypadá, že to není vůbec krpál teda. To dá, že na YouTube. A budu tam všichni vidět. Protože... Tak si skryj obličej. Já nemám žádný skalpy, aby si tady mohla chodit jak páníček, jo. Takže já to musím oddřít. No a blbost se zastane. To vypadá, když jdeš po rovině, ty jo. To vypadá, že když jdeš po rovině. Je po rovině. Nemáš nějaký cepín? Tak já se radši sklouznu. A teď si to obejdu, čau. To čau, jo. Co si vyplatí to obejít? Šlo. Teď já se jdu opadu. No tam je někde sněžka, tamhle. Za bukem.